Ahoj, takže jak zrušíme automatické přehrávání videí na YouTubeku? To vás určitě bude zajímat, protože někdy se stane, že si pustíte video a potom vám automaticky YouTube má nastavený, že vám nabídne další na videa a pokud si nezrušíte automatické přehrávání, tak vám může nabízet různé hlouposti. Tady například nějaký videoateismus, nějaký prostě věci, které nechcete sledovat nebo nejsou vhodné, třeba pro děti a tak dále. Takže když tady zruším na chvíli, se mi tady nejde zvuk, vám ukážu, co znamená automatické přehrávání. Tady nám za chvíli skončí video. Jo, a tady teďka, když bude končit, tak se tam začne načítat další toto video, který tady má v pořadí ateismus. A vy buď sedíte u počítače a dáte to zrušit. Kliknete zrušit. Jo. A nebudete dívat na další video. Akorát někdy třeba, když u toho nesedíte, je lepší si to prostě automaticky zrušit. Na pořád, to znamená, že se vám nebudou automaticky tam předhazovat nějaký videa, které nechcete sledovat. A to se děje tady v téhleté, tady v tomhletom rožku, tady máme automatické přehrávání, tady tu modrou zaškrknutou kolonku. Víme, že teďka mám zaškrknutý, jakože ano, kliknu na to, aby to bylo takhle bílý. A to znamená, že mám zrušený nastavení automatického přehrávání. To znamená, když tady zkusím mít trošku na konec toho videa zase, tak už se mi to nebude přehrávat. A načítat další videa. Jednoduchý, rychlý. Vidíte, nic se mi nenačítá. Takže ahoj.